Strana 44, cvičení 2b, přečteme si zadání. Nalýsujte trojuhelní KLM a sestrojte přímku A, která trojuhelní KLM neprotíná. Sestrojte trojuhelní K1, L1, M1, osově souměrný s trojuhelníkem KLM podle osy A. Začínáme náčrtkem, je to rýsování trojuhelník. KLM, KLM, přímka A, ale neprotíná, takže třeba takhle. A sestrojte trojuhelní K1L1M1 osově souměrný podle osy A. To znamená, abych získal osově souměrný trojuhelník, nejdříve musím získat osově souměrné vrcholy, takže pomocí kolmice a přenesení. Kružítkem získám tady vrchol L1, je to náčrtek, kolmice, na druhou stranu přeneseme pomocí kružítka a získáme vrchol M. M1, tak a takhle přeneseme pomocí kolmice a kružítka K1 a spojíme a získáme potom osově souměrný trojúhelník. Tak náčrtek, myslím si, že rozumíme, tak se pustíme hnedka do konstrukce. Tak nejdříve ten trojúhelník. Tak dobře, nějaký libovolný trojúhelník. Jedna strana, Druhá strana, a teďka ještě třetí strana. Tak, opravdu libovolný trojuhelník. Pojmenujeme vrcholy. Vrchol K, vrchol L, vrchol M. A teďka se vrátím k pravítku, protože chci tu osu souměrnosti, což je úsečka, nebo ne úsečka, přímka, přímka, omlouvám se, přímka. A tak, já už přemýšlím dál. Teďka ty osově souměrné vrcholy, čili body, to znamená, to znamená si vzít trojuhelník s ryskou, samozřejmě, no a teďka Budeme sestrojovat ty jednotlivé kolmice. Takže kolmice, která pomůže přenést vrchol K, tak ta bude tady. Kolmice, která pomůže přenést vrchol M, musí být kolmá k A a procházet bodem M. Bude mi to takhle stačit? Ještě dál radši tady přeneseme pomocí kolmice vrchol, ještě musím kousek dál, vrchol L. Tak, kolmice, no a teďka pomocí kružítka jdeme přenášet, tak, tady, bodka, na druhou stranu a mám bod K1 tady. A teďka jestli budu mít, jo, dobrý, bod M a na druhou, jo, tady jsem se s tím hnul, takže zpátky, zpátky vrchol necháme, ale tak, takhle a ještě jednou takhle. Tady to musím chytnout, abych si nehnul s poloměrem. Tak a ještě tady, tady bude zase kratší. A tak. Takže co jsem získal? Tady je osově souměrný bod K1, zde je osově souměrný bod M1 a zde je osově souměrný bod L1. Tak a teďka znova zpátky k pravítku a dorýsujeme. Dorýsujeme. Tak. Jedna strana toho osově souměrného trojúhelníku. Teďka tady. Druhou stranu, to je K1, M1. No a ještě Třetí stranu M1, L1. Tak, konstrukce. No a co napíšeme do závěru? Že trojuhelníky KLM a trojuhelník K1, L1, M1... Jí jsou osově souměr ne podle osy a v našem případě a. Tak tohle to bylo moje řešení. Podívám se ještě tady na řešení. Tak tady je další možnost řešení této úlohy. Takže vy si zvolte libovolný trojuhelník, zvolte si přímku jako osu souměrnosti a můžete se pustit do rýsování.